Dobré poledne, vítáme vás u představení historie kláštera v Davli, které nazkoušel spolek Trepka, hasiči Davle a ostatní. Scénář Karel Ježdík v režii krásných, chytrých a pracovitých lidí z Davle. Loni jsme skončili rokem 929 nebo 935 smrtí Václava a dnes navážeme rokem 999, kdy bylo rozhodnuto, že se postaví klášter na ostrově. Stalo se tak za vlády Boleslava II., syna nechvalně známého bratrovraha. Na začátku bych chtěl hned upozornit, že když se vám bude zdát, že některé mužské role hrají ženy, je tomu tak, jelikož nás není tolik, a hlavně ženy chtěly hrát také. No a jestli mezi vámi nějaký erudovaný historik, tak bych ho požádal o schovívavost, protože, no, uvidíte sami. Tak, přátelé, na zdraví. Hlavně na tvoje, Boleslave. Vidím, že si tuto zemi pěkně zvelebil. I tu lidé v Krista věřit začínají. Jen ty slavníkovce, ty si neměl nechat vyvraždit Boleslave. To je lež. Vojtu jsem nechal. Vojtu si nechal, protože tam nebyl. Kdyby tam byl, tak bys ho zabil. Zabil bych ho. Co jsem měl dělat? Slavníkovci chtěli vládnout. Byl to klasický noční přepad. Než se rozkoukali, byli mrtví. No a teď mě lidi nemají rádi, protože taťka zabil svýho bráchu. Volku, s lidma se musíš naučit pracovat. A propos, Gotharde, nenašlo by se tam u tebe nahoře nějaký teplý místečko? Nebaví mě být obyčejný mnich. Nenašlo. Máme stop stav. Kluků je hodně a všichni chtějí jít nahoru. My jsme potřebovali asi nový barák postavit, ale kde? Mě lidi nemají rádi, protože taťka zabil svýho bráchu. Volku, no tak postav klášter. Klášter, ale to už máme a stejně mě lidi nemají rádi. Ale ten je v Praze, na Pražském hradě a je ženský. No, a ten druhej, ten je na Břevnově. Volku, to je taky Praha. Pražáci. Pražáky nikdy nebudou mít lidi rádi. Ty prostě musíš postavit nový barák někde na vesnici. No to jo, ale kde? No, já nevím. Někde u vody, u rybníka, na břehu řeky, nebo na nějakým ostrově. A hlavně musí k té Praze být blízko, aby jsme to my dva měli blízko. Ano, a měl by tam být pracovitý český lid? A nebo taky Němec. No, ale hlavně tam musí být krásný a chytrý lidi. Přátelé, mám to. Takové místo existuje pouze jedno. A to je Davli na ostrově. Protože v Davli jsou krásní, chytří a pracovití lidé. A nyní se přesuneme do doby Boleslava III., který nahradil svého otce Boleslava II. Zatímco Boleslav II. Byl nazýván pobožný z důvodu svého kladného přístupu k víře, tak Boleslav III. Zdědil své sklony k likvidaci příbuzných po svém dědovi. Společně se svými bratry Jaromírem a Oldřichem rozpoutali krvavou řež o trůn. Z ní nakonec vyšel vítězně až Oldřichův syn Břetislav, známý též jako český Achilles.
A nyní se vrátíme opět do doby, kdy se začíná rozhodovat o podobě kláštera a následuje dějství druhé, stavíme. Zdravím, pánové! Guten Tag, Tigard! Grüß Gott, grüß Gott. Tak jsem vám to namaloval. Tady to máte. Co tomu říkáte? Není to nějaký takový strohý? Nechtělo by to nějak vylepšit? Dobře. Mám tady ještě jeden návrh, ale ten bude jako krapánek dražší, jo? Tak schválně. No, já jsem pro tu první variantu, ta vypadala trošku líp a stejně na to nebudeme mít tolik peněz, chápejte? A já jsem pro tu variantu s těma dveřmama a oknama. No teď, to je to ono a tady brácha taky souhlasí, že jo? Was? Ja, ich verstehe gar nichts, aber das ist gut. Ich bin einverstanden. Dobrá, je platná ta druhá varianta, ta s těmi okny a dveřmi. A teďka uděláme výběrové řízení na stavbu. Pozvěte sem ředníka nebo někoho takového podobného. A pánu! Výborně! Grüß Gott. Řekni nám, jak se jmenuješ a kde bydlíš. Jsem Troníček ze Sloupu. Troníček ze Sloupu. Budeš to mít blízko do práce. Co kláštery, stavit umíš? No, zatím jsem stavěl jenom šíše a zemňánky. No, ale zase na druhou stranu, nemyslím si, že to bude nějaký velký rozdíl. Já si myslím, že nebude. Ale, a šutry? Šutry budeme brát, víte kde? Šutry budeme brát u lomů, u machu, u padevětu. Počkat, my stavíme pouze ze dřeva. Stavění z kamene, to jsem ještě nedorazilo. Big Stein? Nur Holz? Holz. Ja, Holz. Aber Qualität Holz. Jasně, dřevo bude kvalitnější než šutr. Výborně. Stavitel Troníček ze Sloupu z kvalitního dřeva. Výborně můžeš jít. Tak taky. A teďka něco připít. A teďka potřebujeme střechu. Umí tady někdo dělat střechu? Výborně. Řekni nám, jak se... Kannst du Dach machen? Dach, Dach, Dach. Mont? Dachmont, ja, Dachmont. No dobrý, řekni nám, jak se jmenuješ a kde bydlíš. Řekni nám, jak se jmenuješ a kde bydlíš. Já jsem takovej domácí kutil a bydlím nahoře v bytovkách. Výborně. Střechu bude dělat firma Dachmont pod vedením Kutila z bytovek. Jele, máme to všechno. Myslím si, že to máme. Tak, teď bychom měli vyřešit zásobování jídlem. Pošlete sem někoho od jídla. Když to pápu. No zdráven, buď Ježíške. Co děláš? Zatím nevím, co budu dělat. Pasu krávy, krmím prasata, občas si podojím nějakou ovci nebo kozu. Výborně. Nauč se dělat. Ticho, Šeriku. Nauč se dělat. Jitrnice, guláš, To zvládnu. klobásu, Schnitzel, Schnitzel auch. und Schnitzel, ja, und Schnitzel. To dám. Řekni nám, jak se jmenuješ a kde bydlíš.
Říkej mi Franta a bydlím dole v Davli. Zásobování Franta dolejší. Chlapci, já si myslím, že to máme pohromadě. A bude to krásný klášter, protože nám ho postaví krásní, chytří a pracovití lidé z Davle. Tak, klášter bychom měli postavený. Jak bylo zvykem, byl dřevěný až do roku 1137, kdy ho zničil požár. Zbytky dřevěných kůlů byly nalezeny při archeologických průzkumech v 19. století. Pod klášter teď spadalo několik blízkých obcí, dále v klášteře byla významná keramická dílna a asi nejvýznamnější částí v té době na Davelském ostrově bylo skriptorium, čili knihovna, kde mniši sepisovali listiny, přepisovali knihy, protože knihtisk byl vynalezen až v 15. století. V tomto dějství, které bude následovat, bychom vám chtěli zahrát jeden fyzikální jev jménem kontrakce paprsků světla ke zvýšení teploty povrchu. Potíž je v tom, že tu scénu zkoušet příliš často, tak zapojte svoji fantazii, intuici a hlavně se dobře dívejte. Následuje třetí dějství zvané Požár roku 1137. Já ti prostě říkám, že rozdělat oheň, to bylo hrozně těžký. Když nepraštil strom do blesku, les do stromu, tak prostě oheň neměli. Lány, fány, lidé to dělali pomocí třecích dřívek. Dřeva třeli o sebe a pak to chytlo. Ale bleskem. Přátelé, je to úplně jinak. Rozdělávali oheň šutrama. Šutr o šutr, paf a byl oheň. Ale ne, bleskem. Bratři, Jene, Lukáši, Pavle, již Homer v eposu Ilias, který popisuje trojskou válku, kde Achilles bojuje s Parisem, Achilles jehož má Tétis, aby byl nezranitelný. Sundej brýle, nebo ti je rozbiju. Řekni šutr. Tady. Já ti říkám, že bleskem. Dřevo, ty troubo! Já nevím. Asi bych si měl přijít na pomoc Platóna a jeho ústavu. Myslím, že tento problém vyžaduje sofistikovaný a kvalifikovaný. Řekni bleskem. Dřevo, ty troubo! Bleskem. Šutrem. Šutrem. Nepraštil blesk, tak ho neměli. Vždycky to bylo šutrem. Viděl jsem to, je to úplně jasný. Ale chytnul nám barák. Dráp. Tyjo, asi tady lidi pomocí třetích dřívek a hned to chytlo. Hoří, kde jsou hasiči? To si ještě 747 let počkat. Co budeme teďko ale dělat? No co bychom dělali? Počkáme, až to schoří a pak nám postaví nový a zděný klášter. Krásný, chytrý a pracující lid z Davle. Po této události byl postaven klášter nový, a to zděný. Odolávat hladovému zubu historie ani zdi kláštera nepomohly. První velkou ránu klášteru zasadili Branimoři roku 1278 a z toho se ale však klášter rychle dostal a benediktíni postavili klášter nový. Za krále Karla IV. Byl klášter rozšířen, ale roku 1381 byl vydrancován a o 20 let později přišel další požár. Největší ránu mu však zasadili husité roku 1420 a byla to akce pražských husitů, opilých raupířů, kteří cestou vyplenili i z Braslav. Scénárista chtěl míti na jevišti Žižku, takže nezaslouženě udělal hlavním velitelem pražských husitů právě jeho. Tento historický omyl rámuje i nedaleký vrch. Doufáme, že nám to historici odpustí a čeká nás dějství čtvrté, nazvané Husité. Bratře opate! Bratře opate!
máte? Je tady Žižka! A chce nám to tady všechno vyrabovat! Potom celé rozbít! Čekal jsem ho. Bratři v Římě mi o něm vyprávěli. Je se s ním těžké dohodnout. Zkusím to. Zavolejte mi ho. Tak běž! Buď zdrav, bratře Žižko! Až na věky. Ale já nejsem žádný tvůj bratr. Můj bratr byl Jan Hus a toho tvoji lidé upálili. A za to my ti tady všechno rozbijem. Ale no tak, bratře Žižko, snad se nějak spolu dohodneme. Pojď, posaď se. Tady mládežníci se zatím dají pohov, že jo? Nalejem si vína a dáme si toho pečenýho mimoně, co mám vzadu. Co mám vzadu? Hele, není to mimoň. Je to ryba. Tady, takhle. No. Tak, to víno máš tady. Dobře, pojím pečeného mimoně, ale... Ale pojíš pečenou rybu, ale si dáš víno. Z něčeho? Ale ty, já budu jenom z Kalicha, přesto pomoc nejde, zapomeň. No jasně. Z Kalicha. No, tak to už je jiná. A jsme dohodnutí. No, chlapci, tak to mě doma v Táboře pochválí. Dobrý obchod jsem uzavřel, piju z Kalicha. Myslíte? Ale bratře Žižko, jsi mladý, chytrý, statečný a kdo ví jaký muž. Přece si nenecháš ranit o děti. No, vypadá to, že budeš muset ještě něco přidat. Takhle by to nešlo. No dobrá. Přidám ti tady ještě sadu 6 kalichů. To ovšem, piju z Kalicha, není co dodat. On je fakt jako malej kluk. Musíme ho vyměnit. Příště mu někdo slíbí krupnicou kaši a on nám prodá Tábor. Ratatuj, tenhle pohár všemu. Kalik. Výborně, jsme dohodnuti. A na důkaz našeho přátelství přijmi ode mě tuto svatou svíci s věčným plamenem. To jako je narážka na Honzu Husu? Ne, No tak hořet bude jak Honza Husa? to jsi mě špatně pochopila, bratře Žižko. A teď? Jsi mě špatně pochopila? Pochopil? Bratře Žižko? Já nevím. Tak Jan Hus byl můj přítel. Jan Hus byl můj přítel a toho tvoji muži upálili a za to my ti tady všechno rozpět. ale teď jsme přátelé. Žádný kamarádi, já teď beru na hotovnostnice a to uvidíš, spustí se kanonáda. Chlapci, jdeme. Tak to je konec. Kluci, jdeme. Protože z téhle šlamastiky nás už nedostane ani krásní, chytří a pracovití lidé z Tavle.
Po vydrancování husity byla ještě snaha klášter obnovit, ale roku 1444 se propadla chrámová klenba a klášter byl postupně opuštěn. Ale co bychom si měli zapamatovat, že v Davli máme zbytky přes 1000 let starého kláštera, který nese honosné jméno klášter Stětí svatého Jana Křtitele na ostrově u Davle, proto máme ve znaku useklou hlavu, patří mezi nejstarší mužské kláštery v Čechách, psaly se zde první knihy a v roce 999 nám ho postavili Němci. A opuštěn byl roku 1517, což je ve své podstatě dobře, protože bychom se jinak o něj museli starat. A to nejdůležitější, v Davli žijí krásní, chytří a pracovití lidé, to jest my všichni. Děkujeme za pozornost.